Ahoj posluchači, vítejte u druhého dílu běžeckého podcastu. Líbilo se mi, že v sobotním běžeckém závodě jsem se řídil hlavně svou vlastní intuicí, nenechal jsem se strhnout ostatními závodníky. S časem doběhnutí jsem spokojený. Vím, že to mohlo být lepší, ale taky by to mohlo být horší. Takže celkově jsem spokojený. Pátého dubna startuji na 2 mílích tady ve Zlíně. 12. dubna mě čeká v Ostravě Night Run. A 26. dubna bych se měl objevit v Kopřivnici v rámci seriálu Run Tour. Děkuji, že jste věnovali pozornost podcastu. Brzy na viděnou.